hrajeme hru Dead Trigger. Když tak zvuk, jestli ho neslyšíte, tak na to dám sluchátka prostě. Abyste to slyšeli, stejně to bude úplně k ničemu, takže dáme si pár minut, dáme si jedno kolo bez toho, bez zvuku a kolik to mám zvuk. Kdyby něco, když tak to máme hacklí, kdybyste chtěli, tak vám dám taky návod, jak to hacknout. Tady teda ten štíteček, ten když na něj kliknu, tak se nedá to. Jako vidíte, zřejmě všechno mám koupený. Tak je to dobrý, a zrovna na počítači hraju Escape, a teda Escape. Jsem mentál. Ice Catch. Mobil tu je teda dobrý obrázek. Natočím. Tu správnou taky. Ok, už se to rozjíždí. Tak jdeme takhle. No, hejbej se. Takhle se mi to normálně neseká. To musíte snad určitě vědět. Sakra. No, počkej, to byste určitě nemuseli. Sakra, kde to je? Options. Game Center. Náš pan policajt, po mně hází nějaké kuličky. Pan policajt. To je dobrý. What is it? Ten štít je. Kam oni to dovysíli? To je náš štítek. Tady ty husák. To máš. Jsem tam takhle do bombičky, a to kryt tady. Tomu automaticky nebývá. Ok, tak už to má 100, tak můžu zatím jít. No. Vy na ně to slyšíte. Sakra, nevím. Kdybyste chtěli, když tak natočím, jak hacknout jakoukoliv hru, prostě z ní odstranit platbu, abyste si mohli kupovat peníze darmo. Spí. Pan policajt, parkourista, by si měl zpátky jít. Doktorek tady takhle měl určitě hlad. Když je zombík, dostává vysídle, než když byl doktor. Tady si nám nějaký zombíček plazí. Ano. Co tu dělá? Tohle je další pan policajt, pane policajt. No to je ale živutku. Taky vám svítí krásné očička, ahaj, jako kámo. Tak to neposem. Když mi přestal vyšvát, jo, 16 sekund. Vše dokonalý, úplně. Nevím, proč tady mám zavěřovač. Jak mi to tu? Vůbec ten aim se vůbec nezá. Ty není to moc? Ne, to... No, já se do ní netrefím, to je dobrý. Zatím bránit tady. Tam teď. Pan doktorek si myslel, že tu nám leží nějaký špekounek. Jo. Ještě vybouchlo, mi to tam vybouchlo.
Možná slyšíte nějaký ťukání, to je ze hry Ice Sketch. Ice Sketch. Já vypnu Ice Sketch, dám si to takhle se to složím. Asi sluchátka a teď byste to měli krásně slyšet. To je tak nehorázně, který tady takhle natahovat ty sluchátka. Ne, to padá. Ne, please. Ne, na počítač taky ne, no, až to by tu rozbil počítač. Equip, thank you. Bujmare, když tak koupit další na nějaký marinoty. Cízaní bolé, nebo něco takového. Zřejmě ne. Level 8, mám level 6. V tom už budu mít level 7, budu mít Blade Buster. Drakat. To bude úplně super. Ne. Rotation. Tady tohle mám rád, s tím už se hrává prostě nějakou písničku. OK, tak medkit. Kde to je? Bandáž. Tady equip. Zbraň. Když tak kdybyste chtěli, už jsem to říkal, ukážu vám jak hacknout prostě tuhle tu hru a i další ostatní. Co to je? Štítek. Play. Ano, když natáčím úsek, asi mi to dvakrát víc. Což tím pádem znamená, že mi to náhodou teda moc dobře nejde. Ale jo, je mi to akorát dobře. Znači já jsem musel nastavit I'm kvůli vám. Píšu mým diváku. A to už rovnou můžu si tohle. Mluvám se, musím koukat na to, na displej, protože jsem tam viděl zombíka a teda prach. Když koukal na displej, tam je zombík, tak nesmím, by to moc pomohlo, co to tam dělá. Ne, nestřílej. Tato tváře se jmenuje Dead Trigger. Tam je nějaký freshný kluk. Uj, co to je ten kusek? O, tenhle ten freshný kluk si nějak hodně myslí. Myslím ty, sebe uvědomím, potom jestli jsem ty lyžičky neměl dát. Pět začal. No a proletí to. Byla by jen menší šance, že to tam tady proletí. To už na 90%. To je možný tady s tím vůbec. Tu máš rotation, pracuje na maximum. Ty bláho, tady nás půjde do chvíle běží. Myslíš si, že dostane medicínu? Kámo, ty jsi doktor, asi dobrý parkourista. Myslím, že jsem to nevím parkourovat. O, to je náš kámoš Gustav. Hasič, který takhle šeli za další hasič. Jdete hasit, omluváme se, my to vse vezmeme za vás. Děkujeme, že jste se stavili. O, tady naspídovaný Gustav. Gustave! Doktor!
Turek, tam byl Turek. Viděl jsem rak Turek. O, špeký. Ranksend. To je naspídovaný Gustav, kámo. Možná. O, to Gustave. Gustave, proboha, co se ti to stalo? Dva Gustavové tady na mě jdou. Si to dovolíte sami. Sorry za ty léky. Ne. Jo, hasiči, já myslím, že hasiči to přeskočí 1-2, jenomže oni to, tak tohle to dopraví hasiči. Tu je reklama na další hru. Shadowgun, kde byly Dead Zone. Wow, Shadowgun. Tak to jsem nevěděl. Tam byl taky plakát na nějakou hru. To jsem si všiml až teď. Po asi tak 4měsíčním hraní. To hraju. Jako to jsem rozbil tablet, ještě jsem to nainstaloval, ale ty hacky mi nefungovaly, potom jsem to musel stáhnout úplně někde jinde. Když vám ty hacky nebudou prostě, no, když tak dám návod. No, myslím, že to pro dnešek stačilo. Čau. Loučí se s vámi Pinat.cz. Musím CZ. Musím na konci jména CZ. No, to tam pryč. Já ze svých uší z tabletu. No prostě sundáme a čau. Kdybyste chtěli další díl, napište do komentů. Ano, prostě já ho udělám, kdybyste chtěli jak hacknout jakoukoliv hru na Android, prostě u některých her to nefunguje. No, prostě uvidíte potom, kdybyste chtěli, tak vám to řeknu.